Zákaz pití alkoholu na veřejných místech, třeba na náplavkách, by měl platit od půlnoci do 9 hodin do rána. Problémem ale nebude jen samotné popíjení, ale i držení otevřené láhve s alkoholem v ruce. Co budou lidi říkat, to jsou ty budoucí doktoři, já tam nepůjdu. Tereza Hadžegová přišla na náplavku s partou spolužáků oslavit dva zápočty. Místo restaurace nebo jedné z lodí zvolili vlastní lahev vína a posezení na břehu. Řekla bych právě, že přesně neděláme bordel po nocích, tak že to není úplně problém. Náplavka je místo, kde se mladí lidi scházejí a popíjejí, protože třeba často nemají až tolik prostředků na to jít někam do baru. Nikomu nechceme upírat právo, aby se tam mohl dát normálně skleničku vína, piva či čehokoliv jiného, ale chtěli bychom mít náplavku v noci klidnou. Často sem přes léto chodí i Filip Rácocha, který bydlí poblíž. Já jsem úplně to jako nezaregistroval, že by se to dělalo, ale dokážu si představit, že ano, ale souhlasím s tím, že se to asi dá zřídit i jináč, než tady úplně jako omezovat pití alkoholu po půlnoci. Zakázat konzumaci alkoholu u škol, u dětských hřišť, u sportovišť, ano, ale třeba na té náplavce si myslím, že to naráží na ten přirozený život Pražana. Celodenní zákaz pití alkoholu teď v hlavním městě platí přibližně na 800 místech. Konkrétní lokality si lidé můžou prohlédnout na této interaktivní mapě, kde se jim po kliknutí na bílou značku zobrazí přesný název ulice nebo náměstí. Zaznamenáváme v posledních letech v průměru 11 000 řešených přestupků porušení této vyhlášky za rok. Teď k ním přibude dalších asi 200 míst, kromě pražských náplavek i nejfrekventovanější místa v úzkém centru Prahy, jako jsou Královské schody nebo Karlův most. Pít alkohol bude zakázané i na dalších místech a přestupkem navíc bude i jen postávání s otevřenou lahví. Vyhláška by měla začít platit 1. července a výjimku budou mít dál restaurační zahrádky nebo stánky s občerstvením. Karolína Nová a Andrea Grubnerová, Česká televize.